Kolem každého populárního příběhu se často objeví fanouškovské teorie. Harry Potter, dílo J.K. Rowlingové, pochopitelně nemohl být výjimkou a kolem autorčina nejslavnějšího díla vznikalo mnoho konspirací. V dnešním videu se proto podíváme na několik teorií, které fanoušci probírali na internetu i jinde, ale nakonec se ukázalo, že pravdivé nejsou. Nejenže to později popíralo dílo samotné, ale v některých případech se k teoriím vyjádřila samotná autorka a uvedla vše na pravou míru. Samozřejmě se takových teorií objevilo mnoho, já jsem se snažil ale vybrat takové, které mě samotnému přišly buď zajímavé, nebo vážně podivné. Nabízí se nám tedy možnost udělat někdy v budoucnu pokračování tohoto žebříčku, protože teorií o Harrym Potterovi najdeme opravdu spoustu. Dnešní magická sedmička tedy nabízí teorie okolo Harryho Pottera, které J.K. Rowlingová sama popřela a zamítla. A to buď tím, co později ve svých dílech napsala, a nebo se k tomu nějakým způsobem vyjádřila a upřesnila, jak to doopravdy je. Zkrátka se dozvíte, že teorie, o kterých budu mluvit, nejsou pravdivé, ale i tak by vám mohly přijít zajímavé a někdy až fascinující. A nebo naopak hodně hloupé. Ron je brumbál, který cestuje časem. Po přečtení nadpisu k tomuto bodu možná spousta z vás začala kroutit hlavou. Jak tohle vůbec mohlo někoho napadnout? No, lidé tuto teorii začali řešit už před mnoha lety a objevila se na internetu kolem roku 2004. Což znamená, že to bylo v době, když ještě zdaleka nevyšla celá série Harryho Pottera. Nicméně tato teorie přetrvala i po konci příběhu, protože byla poměrně sofistikovaná a skutečně měla celkem promyšlený koncept, ale ne až tak, abychom ji mohli někdy potvrdit. Vycházela z několika věcí. Paradoxně se totiž v příběhu popis obou postav poměrně blížil. Ron i Brumbál byli hubení, vysocí a autorka referovala i o jejich poměrně dlouhých nosech, i když Brumbál ho měl teda několikrát zlomený. Oba si také libovali ve sladkostech, vždyť Brumbál používal jejich názvy jako hesla ke své kanceláři. Brumbál také věděl o Ronových snech, věděl, co viděl v zrcadle z Edisedu. Tedy tady ale autor teorie zapomněl na to, že Harry mu ředitel školy sdělil, že umí být neviditelný i bez pláště a že je tedy mohl u jejich společné návštěvy zrcadla pozorovat a slyšet, co Ron říká. Nejsilnějším argumentem ale bylo to, že Brumbál vždy věděl, co se s hlavní trojicí děje, a to obvykle do nejhlubšího detailu. Navíc tuto teorii podpořilo i to, jak Brumbál Ronovi předal zatemňovač, kterým se pak byl schopný navrátit ke svým přátelům v průběhu poslední knihy. Tím by vlastně sám sobě dal možnost, jak celý příběh zachránit a vyřešit. Musím se ale přiznat, že mě samotnému se tato teorie nezdála ani trochu přesvědčivá, nicméně šlo skutečně o jednu z těch nejdiskutovanějších. A nejspíše právě proto se k ní vyjádřila samotná autorka, její reakce na tento výmysl však nebyla nijak obsáhlá, v roce 2015 ji na Twitteru ohodnotila pouze dvěma anglickými slovy – false theory. J.K. Rowlingová je Rita Holoubková. Tahle teorie se mi velmi líbí, i když samozřejmě opět není pravdivá. Fanoušci totiž spekulovali, že J.K. Rowlingová je stejná osoba jako Rita Holoubková. A ne, není to myšleno tak, že postava Rity je napsána tak, že do ní autorka promítá svůj vzhled, vlastnosti a podobně, ale že Rowlingová má být spisovatelkou a redaktorkou Denního věžce, která byla vypuzena ze světa čar a kouzel a aby se ministerstvu pomstila, celý příběh napsala a uveřejnila mudlům, aby odhalila kouzelnický svět. Občas se pod některým z mých videí objeví komentář, který se pohoršuje nad tím, že se o věcech z fantasy příběhu bavím, jako by byly skutečné, a někdy dokonce autor těchto vzkazů rozporuje moji svéprávnost, když se domnívám, že se to skutečně stalo. No, já v tento moment vždy naopak spochybňoval jeho příčetnost, protože by mě v životě nenapadlo, že by si dospělý člověk mohl myslet, že svět z knihy Harryho Pottera je odrazem reality. No, po této teorii už začínám tyto komentáře chápat, i tak cením, že jsou lidé, kteří se byli schopni domnívat, že autorka příběhu je skutečná čarodějka, ba přímo postavou z knihy. Je vám asi jasné, že tato teorie není pravdivá, což snad není potřeba dokazovat žádným tweetem nebo jinými fakty a důkazy. Draco Malfoy je vlkodlak a Snape je upír. Draco Malfoy is werewolf.com a v případě draka vycházela z jeho velké proměny mezi 5. a 6. dílem a jeho chování v průběhu posledních dvou pokračování. Fanoušky k tomu, že je Malfoy vlkodlak, sváděla známost rodiny Malfoyových s Fenrirem Šedohřbetem a také několik vět, které zazní v úvodu 7. knihy, kdy je Draco dotázán, jestli bude hlídat malá vlčata, která se měla teoreticky narodit Tonksové a Remusy Lupinovi. Tato teorie je však hodně na vodě a J.K. Rowlingová ji v roce 2015 zamítla na Twitteru. Názor, že Snape je upír, mě osobně zní jako trochu pravděpodobnější teorie, kterou ovšem Rowlingová rovněž zamítla. Snape svým zezřením prostě působil jako někdo, kdo by skutečně mohl být upírem.
Navíc Rowlingová uvedla, že v jejich původních poznámkách plánovala profesora, který by skutečně upírem byl. Rowlingová však popřela, že by své plány nevyužitého profesora převedla na Snape'a a ostatně kromě vzhledu není nic, co by mělo naznačovat, že je Snape upír. Tady kromě toho, že některé fanoušky zaujalo, jak vehementně se snažil studenty informovat o věcech okolo vlkodlaků, kteří obecně bývají nepřáteli upírů. V tomto případě šlo ale určitě o Snapeovy antipatie ke konkrétnímu vlkodlakovi, Remusu Lupinovi. Zkrátka doufal, že při psaní eseje o vlkodlacích někdo pochopí, jakou nemocí trpí profesor obrany proti černé magii, a to by ho mohlo sesadit z jeho křesla. Fox je Vitál Albuse Brumbála. I přesto, že Albus Brumbál byl v čele boje proti lordu Voldemortovi, lidé začali spekulovat, jestli se do války nevydal vyzbrojený svým vlastním Vitálem. Upřímně mě tahle teorie při prvním čtení docela zaskočila, na druhou stranu musím říct, že není tak přitažená za vlasy jako některé jiné. Brumbál dost pravděpodobně musel připravit o život některého ze smrtijedů nebo jiných stoupenců zla. K dispozici měl všechny knihy o Vitálech a rozhodně měl moc a sílu takový předmět stvořit. No, předmět. Lidé jako Vitál označovali jeho Fénixe Foxe, který byl jeho věrným přítelem, který navíc není schopen zemřít, což brali jako tajnou zbraň, jelikož by Vitál měl neustále přetrvat v popelu a později v novém Fénixovi, který se z popela zrodí. J.K. Rowlingová se v případě této teorie ale nerozhodla ji vyvracet bod po bodu, ale prostě napsala, že představa, že tomuhle někdo věří, je pro ní znepokojující. Podle ní by měl každý opravdový fanoušek série otočit oči v sloup, když o teorii uslyší, a ani by ho nemělo napadnout, že by největší odpůrce pána zla udělal stejně zlou věc jako on. Harry a Hermiona jsou sourozenci. V době, kdy knihy teprve vycházely, se hodně spekulovalo o tom, že vztah Harryho a Hermiony musí z přátelství přerůst v lásku. Když se tak nestalo, někteří fanoušci se domnívali, že je to kvůli tomu, že by tato dvojice měla být v příbuzenském stavu, ba dokonce sourozeneckém. To někteří podporovali tím, jak hodně Hermiona ví o svém kamarádovi už od počátku jejich seznámení. Škoda, že ti, kdo ji šířili, úplně opomněli, že jména Harryho rodičů známe od první kapitoly knihy Harry Potter a kámen mudrců a že Hermionini rodiče jsou zmíněni ve stejném díle, ba dokonce se ve druhém pokračování přímo objeví na Příčné ulici. Tuto teorii tedy Rowlingová nemusela vyvracet žádnými doplňujícími důkazy, protože vychází z absolutního nepochopení děje. Můžeme však dodat, že jistý vztah mezi rodinami autorka původně plánovala. V prvních poznámkách, které si k příběhu vytvářela, měly rodiny Harryho a Hermiony bydlet blízko sebe a otec Hermiony mohl být teoreticky tím, kdo zachrání Harryho ze zničeného domu po útoku Voldemorta. Autorka však tento koncept do svého díla nakonec nezařadila. Brumbál miluje McGonagallovou. Stačilo by říct, že všichni jsme už asi slyšeli tu informaci, že Albus Brumbál je homosexuál a nemusíme tento bod rozebírat. Celkem logicky se ale tato teorie objevila už v dobách, kdy se Harry Potter teprve stával populárním, tedy okolo roku 2000. A zpětně můžu říct, že tyhle úvahy fanoušku celkem chápu. Náklonnost jednoho k druhému jde jednoznačně cítit. Vždyť vlastně i samotný příběh téměř začíná jejich setkáním před domem číslo 4 v Zobí ulici. I později je vidět, že vztah okolo bradavických profesorů je velmi blízký. Brumbál se s Minervou často radil a ona spoléhala na něj. Fanouškům se tak zdálo, že mezi nimi je nebo mohlo být něco víc. V roce 2007 však Rowlingová uvedla Brumbálovu skutečnou sexuální orientaci, kterou definitivně do světa Harryho Pottera zakotvila ve filmech Fantastická zvířata a Kde je najít, takže jakýkoliv vztah mezi profesorkou McGonagallovou a Albusem Brumbálem je vyloučen. To potvrzují i doprovodné informace o Minervě, které najdeme na Wizarding World, kde se dočtete třeba o jejich minulých vztazích. To už je ale jiné téma. Harrymu se všechno zdálo. Možná by bylo lepší upřesnit, že tahle teorie se objevovala během vydávání knih a filmů, protože po dokončení příběhu je jasné, že nic takového se nestalo. Možná na tuto myšlenku některé přivedla i situace z prvního dílu, kdy má Harry sám v jeden moment pocit, že se mu jen zdálo, jak za ním přišel obr Hagrid a oznámil mu, že je kouzelník, a na malou chvíli byl přesvědčen, že místo chatrče uprostřed moře leží v přístěnku pod schody a ťukání, které slyší, není sova s poštou, ale klepání na dveře od tety Petunie. Zkrátka se mnoho fanoušků domnívalo a možná trochu obávalo, že děj může skončit slovy, v tu chvíli se Harry probudil a koukal do stropu svého přístěnku. Na tento problém se údajně měli zaměřit i scénáristi filmů, kteří vypouštili několik původních variant scénáře, které k tomu mohli svádět diváky, hlavně ty, kteří před sledováním filmů nečetli předlohu. Jak je ale vidět, ani to nepomohlo a pocit, že právě takhle může děj skončit, nabylo mnoho lidí.
teorii Rowlingová v podstatě vyvrátila tím, že příběh ukončila úplně jinak, takže nebylo potřeba, aby se k tomu vyjadřovala později. Já doufám, že se vám dnešní video, ve kterém jsem rozebral několik poměrně známých fanouškovských teorií, líbilo a pokud ano, určitě můžete dát like a odběr tomuto kanálu, pokud jste to ještě neudělali. Znáte nějakou jinou fanouškovskou teorii, která je populární a přitom není pravdivá? Nebo nějakou jinou, o které se dodnes spekuluje a nevíme, jak to s ní skutečně je? Napište to dolů do komentáře a někdy v budoucnu třeba udělám další žebříček. Pro dnešní video už je to všechno, já doufám, že se vám líbilo a také doufám, že se společně setkáme u nějakého dalšího na kanále Cage Dragon.